Dnes si představíme zatím poslední díl ze série slavných first-person akcí Call of Duty 5 World War, u kterého si troufnu říct, že je jednoznačně nejlepší díl od tvůrců společnosti Activision. Prakticky i hned po vydání tohoto dílu vyšel i očekávaný patch, který zpřístupnil jak multiplayer servers, tak i opravil stávající chyby v singleplayeru. Jako v předchozích dílech vyjma čtvrtého se World War podívá do druhé světové války in lands of Pacific and Europa. V 15 misích si testnete nepřeberné množství zbraní, včetně slibovaného plamenometu a bonusového 16 misi Nazi zombie proti živým mrtvým. Jednoznačně obrovským lákadlem je bezkonkurenční grafika, na které si podle mého tvůrci nechali záležet opravdu nejvíce. Naprostou novinkou je Cooperative mod, který povolí až 4 hráče do hry. Přestože single player je v skutku krátký, tak síťová hra ho jednoznačně napraví. Nejenže se podíváte do map ze single playeru, ale i do spousty nových, and bonusem je takzvaný hvězdas. Jedná se o určitý respekt od ostatních hráčů, díky jemuž se v tabulce skóre objeví nový znak hodnosti, znak vyhlasu. Tím ostatní hráči vědí, že jste dohráli daných 65 levelů a začínáte na novo od nuly a beze všeho. A tak to ještě celkově 9krát, což znamená opravdu hodně dlouhých večerů strávených u této hry. Sečteno potrženo, Call of Duty 5 si i přes svůj vskutku krátký singleplayer, ale naprosto skvělý a dlouhý multiplayer a nádhernou grafiku od nás odnáší 89%.